Krásný den, drazí přátelé. Za dveřmi máme nový rok a tak jsem se rozhodla, že ještě pro vás natočím takový vhled na rok 2023. Už jsem natočila z pohledu energií vhled na ten příští rok, takže si ho můžete poslechnout, ale rozhodla jsem se ještě, abych byla trošku více konkrétnější, tak jsem se rozhodla pro vás natočit takový vhledy z různých oblastí života, to, co vás vlastně nejvíc může zajímat z oblasti vlastně práce, lásky, nastavení vaší duše pro rok 2023 a téma pro rok 2023, kterému se můžete věnovat, čemu budete dávat pozornost v tomto roce. Takže jsem to udělala tak, že to bude pro jednotlivá znamení, ale pro skupinu vždycky podle živlů. Takže první si zvolíme pro ohnivá znamení, druhá skupina budou zemská znamení, třetí vzdušná a poslední vodní. Takže to je takový můj dárek ještě pro vás, pro příští rok. Budou to zase opět takový vhledy, na co se máte zaměřit, co vás čeká, kam vás bude směrovat vaše duše. Takže vítejte u mě, já vás všechny ještě jednou srdečně zdravím. Zdraví vás Lucie Lila ze stránky facebookový, kterou znáte ode mě, ze stránky Šťastný život. A já se s vámi budu těšit do toho vstoupení, do toho příštího roku. A přeji vám ještě jednou, abyste ho prožili co nejlépe, abyste ho prožili hlavně radostně, šťastně, vesele a s lidmi, které máte rádi. Tak, už se na to pojďme podívat. Ještě bych vám chtěla říct jednu malou novinku. Chystám, zařizuju si tady v Liberci takovou místnost, kde bych mohla dělat už i osobní konzultace, osobní výklady a terapie. Chystám i novinky pro tento rok, takže se můžete těšit a budu i ráda, když se budeme potkávat nejenom takhle skrze internet, ale i při tom osobním setkání, potkání a budu ráda, když mě oslovíte, když já vás oslovím se svojí nabídkou, pokud se vám mé výklady, vhledy nebo terapie líbí, protože dělám i regresní terapii, zabývám se teď nově i ajurvédou, chystám různé novinky, o kterých vás budou informovat během příštího roku. Takže se můžete na co těšit, doufám. A kdo s tím ladí mé výklady a vlastně i já jako celkově osoba, protože víte, že vždycky si přitáhneme energeticky to, co vy zrovna přitahujete. A pokud já s vámi rezonuji jako osoba, jako člověk, tak budu velmi ráda, když se na mě obrátíte, ať už s pomocí výkladu, vhledu nebo terapie. Velmi si toho vážím a jsem vděčná za vás. Samozřejmě budu vděčná dál za vaši podporu, za váš odběr, za vaše lajky, za vaše sdílení a vaši přízeň. Velmi mě to těší a jsem za to velmi ráda. Tak, abych to už nezdržovala, já jsem si tady vzala ještě, tak teď mi to trošku tady spadlo, tyčinku bílou šalvěj, takže to tady trošku očistím energeticky. Tak a už se vlastně ladíme do toho nového roku, roku 2023, který je pod vibrací čísla 7. Číslo 7 je o naladění se hlavně sami na sebe, na naše nitro, do naší duše a zaměření se na naše cíle. Takže vám přeji, aby vám
vyšlo to, co si přejete. Tak a teď už u výkladu vítám ohnivá znamení, takže vítám berany, lvy a střelce a budeme se podívat, jaké bude ústřední téma pro rok 2023 pro tato ohnivá znamení. Takže ohnivá znamení, berani, lvy a střelci, co budete řešit v příštím roce, na co se budete zaměřovat, kam bude směřovat vaše pozornost. Tak, teď už mi to nádherně vylítlo. Tak já si to možná takhle všechno vyložím, takže to je ústřední téma pro vás. Pak se podíváme, jaké bude vaše duševní nastavení z pozice duše. Takže kam vás povede vaše duše. Tak další oblast, na kterou se zaměříme, je oblast práce. Kariéra, takže oblast práce, kariéry pro ohnivá znamení pro rok 2023. Práce. Kariéra. Vlastně i finanční hledisko pro rok 2023 pro ohnivá znamení. Možná pak ještě budu dokládat. Tak další oblast, na kterou se podíváme, bude oblast zdraví. Takže jak na tom budete zdravotně, ohnivá znamení rok 2023. Tak, další oblast, kterou se zaměříme, podíváme pro rok 2023, bude oblast lásky, vztahů. Takže oblast lásky, vztahů pro ohnivá znamení rok 2023. To krásně padá, vypadly mi dvě kartičky, tak je to v pořádku. Ještě tady ty kartičky. Lásky vztahu rok 2023 pro ohnivá znamení. Kartičky, tak.
Tak a na závěr vám vytáhnu kartičku ze šamanského orákula. Je to taková bonusová karta na závěr. Od karet vlastně to vám pro ten příští rok, milí berani, lvi a střelci, chtějí karty říct a sdělit. Takže se pojďme podívat, rok 2023. Výborně. Mrknu, jestli to tady vidíte, tak vám to potom přiblížím. Tak a tu kartu poslední vám ukážu na závěr. Tak pojďme se podívat na ústřední téma pro vás a je to karta intuice. Takže v tomto příštím roce vaše téma bude zaměření na vaši intuici. Tady vás čekají každopádně ještě i nějaké nové a vzrušující příležitosti. Vášeň a zvýšená aktivita podpoří vaši vitalitu a chuť se oddat novým začátkům. Máte tady nějaké nové začátky, jo? Je to sice karta jednička, úplně neznačí, protože začínáme od nuly, od báz na nových začátků, ale v těchto transformačních kartách máte tady jedničku, což můžou být ano, také nové začátky, nové cesty, nové příležitosti. A s tím, že se máte naladit na vaši intuici. Takže jde tady něco, máte tady v tomto roce, milí berani, lvi a střelci, nové příležitosti, nové možnosti, které se vlastně v tomto roce vyskytnou pro vás. Důležité je tedy následovat to vaše intuitivní vedení, věnovat pozornost také různým těm inspirativním vhledům. Jo? Takže tady máte, je skvělé, vedete si skvěle a povedete si skvěle. Jo? Takže je důležitý vždy dát na tu vaši intuici, na to vaše srdce, kam vás to zrovna zavane. Možná se naskytne, že jo, nějaká příležitost pro vás a záleží zase opět na vás, jak vy to budete vnímat, co vám bude říkat srdce, jestli do toho máte jít nebo nemáte jít. Ne všechno, samozřejmě můžete vnímat, že je to pro vás dobrý. Takže je důležitý vždycky naladit se na tu vaši duši, na to vaše vnitřní vedení, na ten váš hlas. A pokud s tím budete vnitřně souhlasit, budete vnímat, že ano, já to chci, je to pro mě vhodné a dobré, budete to tak cítit, tak určitě jděte do toho. A těch možností a příležitostí v tomto roce 2023 bude opravdu pro vás hodně. Takže úžasný, skvělý. Tady máte vlastně vedení od vaší duše, kam vás povede v tom příštím roce a máte tady nádherný takový velký srdce, což vás vede k otevření se, k přijetí, k sebepřijetí, sebe sama. Takže je to k tomu, vás to povede v tomto roce a krásně to koresponduje i vlastně s tím sedmičkovým rokem pod vibrací číslo 7, který nás vede k tomu našemu vnitřku, k tomu našemu vnitřnímu zdroji, k tomu našemu vnitřnímu vedení. Souvisí to i s tou intuicí, kdy máme sebe přijmout takový, jací jsme, máme si dát hlavně lásku sami sobě a najít sami sebe, pečovat jak o tělo, tak i o duši. Jo, takže buďte hlavně v tom všem sami sebou, nenechte se někým manipulovat do ničeho, co vy sami nechcete a řiďte se tedy jak svou intuicí, tak svými vnitřními pocity. To je i o tom sebepřijetí sama sebe, takže ať už vás to povede, jak jsem říkala, kamkoliv, ať už se vám otevřou jakékoliv dveře, ať už k vám přijde jakýkoliv nový člověk, tak vždy dejte sami na sebe. Takže to vám říká i vaše duše.
Pojďme se podívat na oblast práce, prosperity, financí, kariéry. Tady vyšla nádherná, úžasná, prostě nádherná karta. Je to číslo 22, což je tedy mistrovské číslo a je pod vlastně Božím okem. Je to ta nejkrásnější karta, která vlastně tady může v tomto tarotu vyjít. A je to vlastně říká, že jste pod Božím, pod Boží ochranou, že všechno, co uděláte v tomto roce 2023, tak bude požehnané. Je to vlastně realizace vyššího záměru, protože tady vy budete pod tou vaší intuicí, vy budete v tom vašem sebepřijetí. A to všechno, protože vy už nasloucháte sami sebe, nebo budete, prostě k tomu dojdete. Ti z vás, kdo jste ještě nedošli, tak k tomu dojdete. A díky tomu, to, že jste vlastně už našli tu svoji sebelásku a hodnotu, sebehodnotu, tak je vám opravdu i ze zhora požehnáno. A všechno, do čeho se vy pustíte v tom roce 2023, do čeho se vrhnete, čemu budete dávat pozornost té práci, tak se vám bude dařit. Takže v tom roce 2023 můžete nastartovat nové projekty, nové možnosti, právě se vám otevřou dveře pro nové příležitosti, nové možnosti i v té oblasti práce, kariéry. Takže tady je to nádherná karta, která vlastně vám zaručuje úspěch, nebo to, co budete dělat, bude se vám dařit. Přijde mi to jako vzestup, jako pokrok, nějaký posun v té pracovní oblasti i v možném finančním dobrém ohodnocení, nějaký zlepšení. Je to nádherný. Tak, pojďme se podívat na oblast zdraví. Tady byste se měli dávat trošku pozor na tu psychiku vaší, jo, takže určitě nějaký jakoby návaly nějakého vzteku nebo nějaký jakoby prostě psychické naladění tak, abyste se snažili být v rovnováze. Může vás to právě, kdyby vás to vykolejovalo něco, tak z té psychické rovnováhy, tak můžete právě třeba být trošku vzteklí, nebo můžete někdy vybouchnout zbytečně, nebo naopak můžete být v útlumu a pociťovat jakoby pocity takový jako deprese, zmaru, že nic vás nebaví, nemáte ničím třeba motivaci. Takže dejte si pozor hlavně na to psychické naladění v tom příštím roce. Zbytečně se moc nestresujte, nenatlakujte se. Je lepší vždycky to pouštět ven, tu nahromaděnou energii nebo to, co vás trápí, nějaký ty tlaky. Najděte si způsob, jak to vlastně pustit ze sebe. Nenechávejte si to zbytečně v sobě, protože pak si zbytečně děláte ty tlaky, ty bloky a je to zbytečný. Takže pro někoho je možná lepší to pustit rovnou ven, pustit si takovou tu páru ze sebe, ale můžete k tomu najít i jiný způsob, třeba sport, meditaci a tak dále, cvičení, kdy jak s tou energií vnitřní pracovat, abyste vlastně se udržovali v psychické i tělesné pohodě. To je důležitý pro ten příští rok. Tak, pojďme se podívat na příští rok, oblast lásky a zdraví. Takže tady máte možná pro někoho z vás, tady je, že se vám může někdo vracet z minulosti, anebo kdo řeší nějaký spory, protože ten spor tady máte. V příštím roce budete možná vztahově
řešit nějaký situace, nějaký potíže nebo nějaký konflikt s partnerem, partnerský konflikt, tak tady říkají, i když vlastně tady ten konflikt nebo něco přijde, tak tomu máte dát ještě toho, tomu vztahu šanci. Takže máte pracovat v příštím roce na vašem partnerském vztahu, máte ho rozvíjet, máte se mu věnovat, pečovat o něj, a i když přijde třeba nějaký spor nebo nějaká hádka, tak ho hned neopouštět, protože si zrovna třeba neporozumíte, nebo že máte na něco rozdílný názory, je vhodné neutíkat od toho, každopádně to řešit nějakým vhodným způsobem a rozhodně ten vztah neopouštět. Jo? Takže dát tomu vztahu ještě šanci. A pro některý z vás je tady nová láska. Takže pro berany, lvy a střelce, kteří jsou nezadaní, nebo ať už máte jakékoliv vztahy, tak tady se vám může vyskytnout někdo nový, který vám přijde do života, anebo se nějaký vztah, který jste měli, ale byl to takový třeba vztah, nevztah, tak se může rozvinout opravdu v lásku. Takže někdo tady rozvíří vaše milostné city. Jsou tady vidět krásně ti amorci, ti andělci lásky, který vlastně to vaše srdíčko zase otevřou do té lásky, do toho partnerského vztahu, a je tady vlastně i takový jako milostné vzkazy, nějaký rande, hodně komunikace v oblasti lásky a vztahu. Takže můžete očekávat, vy, co jste se třeba trápili pro lásku, byli jste nezadaní, byli jste sami, nebo byli jste v nekomunikaci, tak tady je právě obnovení té lásky. Vy dáte vlastně i šanci, znovu dáte šanci té lásce. Tak a poslední karta ze šamanského orákula, která vypadla, je karta Putní chýše. Vám ji takhle ukážu. Tak, Putní chýše. Takže se pojďme podívat, jaký vzkaz pro vás tady přináší Putní chýše. Já vám to přečtu, protože to mám nový karty, úplně ještě nejsem s nimi srozuměná, ještě nevím úplně, takže bude lepší, když vám to přečtu. Tak Putní chýše představuje lůno matky země. Na ohništi se rozžaví lávové kameny, poté se přenesou do chýše a umístí do mělké prohlubně uprostřed. Účastníci sedí v naprosté tmě okolo kamenů rozžavených do ruda, aby vypotili staré zvyky a přesvědčení a vyléčili nemoci. Když se pokorně navrácíš dolů na matky, objeví se druhé šance. Takže tady je pozvánka, že kdy nastal čas vydat se na cestu do nitra. Opět to krásně teda sedí a koresponduje s tou intuicí a sebepřijetím. A vlastně i s tím sedmičkovým rokem, který nám říká, že se máme vrátit sami k sobě, do toho našeho nitra, do tmavých a skrytých zákoutí duše a propojit se se starobylou moudrostí země. Můžete si vytvořit soukromé posvátné místo ve tmě tím, že zapálíte svíčku. Pozorujte bez souzení, co se vynoří ze tmy, a dovolte, aby ti byly předány, aby vám byly předány dary. Nabízí se vám příležitost odložit ty aspekty života, které jste už přerostli a vyléčili se. Nemějte strach, že budete tímto procesem pozřen.
Tak, výborně, život vám nabízí vlastně nějakou šanci, druhou šanci a máte to přijmout. Takže to je nádherný poselství od karet, ode mě, pro vás, milá ohnivá znamení, já vám přeji nádherný, úspěšný, láskyplný rok 2023 a já se budu natěšit na vás i v tom příštím roce, že se opět uslyšíme, případně i uvidíme a budu tomu velmi ráda. Tak, mějte se krásně. Vaše Lucie Lila. Tak já už tady vítám všechna zemská znamení, takže bíky, pany, kozorohy a pojďme se podívat na ústřední téma, které budete řešit, na co se budete zaměřovat v roce 2023. Takže zemská znamení, rok 2023. Tak, ta kartička. Já si to nejdřív pro vás všechno vyložím. A pak vám k tomu řeknu. Takže chviličku mějte trpělivost. Tak, teď se podíváme na oblast duše, vaší duše, kam vás bude volat, kam vás bude směrovat v tom příštím roce. Takže zemská znamení. Máme dvě, si prosím jednu kartu. Takže vedení vaší duše, zemská znamení pro rok 2023. Tak, pojďme se podívat na oblast práce, kariéry, financí pro rok 2023, zemská znamení, jak to budete mít v této oblasti. Takže práce, oblast práce, kariéry, financí, zemská znamení, rok 2023. Tak. Tak dále se podíváme na oblast zdraví, na co si máte dát pozor, jak bude vypadat vaše zdraví v roce 2023, zemská znamení. Tak, pojďme se podívat na oblast lásky, vztahů pro rok 2023, zemská znamení, láska, vztahy. Tak,
Tak, ještě si vytáhnu z těchto kartiček. Tak a poslední kartu bonusovou si pro vás vytáhnu ze šamanského orákula, co by vám karty chtěly říct pro rok 2023. Tak. Tak, já doufám, že to vidíte. Takže, jaké téma bude pro vás ústřední a je to karta, vyšla karta sebekontrola. Takže v tom příštím roce můžete očekávat nějaké náhlé zvraty ve vývoji událostí, které u vás nastanou. A máte si dát pozor na vlastně nějakou vaši taktiku nebo vypočítavost, jak se říká oko za oko, zub za zub, tak něco v tomhle smyslu, aby to nebylo jakoby v té negativní energii. Dejte si pozor i na nějakou vaši vztahovačnost nebo netaktní chování, jo, aby jste se vlastně k tomuhle nesnižovali, vlastně to přináší i takovou nižší vibraci, takže vede vás to k tomu, abyste v tom příštím roce, když nastanou nějaké vlastně náhlé situace ve vašem životě, tak nebo určitý události, tak máte se pokusit vždy zachovávat klid, mít, jako jak se říká, chladnou hlavu a reagovat důstojně. Jo, takže ne, vlastně nedělat unáhleně nějaká rozhodnutí nebo v nějaké naštvanosti nebo nějaké vlastně momentální situaci, když tak zachovávat. Klidně si to prodýchejte, tu situaci, která vstoupí do života, nebo nějakou tu událost, která se objeví jako náhle, prostě jako střela nějaký, něco vpadne do toho vašeho života, nebo nějaký problém. Prostě to všechno jakoby brát trošku jakoby s nadhledem a hlavně tedy s takovou jakoby chladnější myslí. Jo, máte si uvědomit, kde ztrácíte svoji kontrolu. Někteří třeba už můžete na tom pracovat, když víte, že někdo nebo něco může ve vás vyvolávat třeba vztek nebo podráždění. Možná znáte už ty vaše reakce, jak vy sami reagujete. A tady to potřeba, je potřeba tak jakoby dovést do toho klidného víceméně nadhledu. Jo, a záleží také na tom, nebo se soustředíte na to, co vám i v tom pomáhá. Někomu třeba pomáhá, jo, nejdřív se započítat do deseti, napočítat do deseti a tím se vlastně sklidní. Někomu zase pomáhá cvičení, třeba yoga je skvělá, nebo meditování, abyste byli schopni vlastně v některých situacích jednat více v klidu, jo, ne hned s tou horkou hlavou. A takže si uvědomte, co vám v tom pomáhá, nebo co by vám v tom mohlo pomoci, abyste reagovali na nějaké lidi a situace klidněji, jo, s tím více jakoby nadhledem. Tak, takže tohle to je vaše téma, takový váš jakoby úkol pro vás v tom příštím roce. Tak, kam vás povede vaše duše, a to vlastně i s tím souvisí, vede vás to do rovnováhy.
Podívejte se na tu ženu, ženskou energii, která vlastně tady má uprostřed symbol Ying a Yangu, a to vás má uvést nebo přivést k té rovnováze. Pro někoho to může být, že ta vaše duše bude chtít, abyste něco tvořili, abyste byli plodní v tom příštím roce, aby vlastně z vás něco vzešlo. Pro někoho z vás, pro ženy nebo muži, můžete tady, je to vhodný rok pro zakládání rodiny. Jo, takže žena může otěhotnět, kdo z vás si přeje být vlastně těhotná, tak se to může povést a vaše duše vás k tomu může už nabádat, abyste, pokud máte k tomu toho vhodného partnera, tak můžete vlastně otěhotnět, můžete přijít do jiného stavu. Kdo už děti má nebo nechce mít, tak vás to vlastně nabádá k tomu, abyste byli plodní zase v jiné oblasti, v té tvořivosti vaší. Jo, něco, nějaký třeba nový nápad, myšlenku, nebo se věnovat něčemu novému. Takže to tady je a máte to, vede vás to teda k té rovnováze i vyvažovat ten váš život, ty vaše energie mužsko-ženské, a také tato karta značí lásku, takže lásku sami k sobě a lásku k druhým. Pojďme se podívat na oblast práce. Tak tady si máte hlavně dát pozor v tomto roce na stresy. Jo, je to karta, tarotová karta 10 holí, která nám říká, že si můžete nakládat na ty svá bedra, na ty svá záda jakoby hodně věcí, jo, které vás pak zatěžují, stresují, můžete být pod vyšším tlakem. Takže pro vás, milá zemská znamení, dejte si pozor, abyste si toho nenaložili až příliš. Jo, takže já vím, pane, ty jsou hodně pečlivý, chtějí mít všechno pod kontrolou, jsou kritický sami k sobě i k druhým třeba, jo, a dejte si na to trošku pozor, abyste to nepřeháněli s tou prací, s tou pečlivostí, s tou kontrolou, abyste právě z toho nebyli vystresovaní, přetížení a vyčerpaní, jo, takže takto karta vás upozorňuje na to, že vlastně tady k tomu může dojít. Tady vnímám z této karty, že tato znamení zemská můžete pocítit nějakou krizi v té pracovní oblasti. Jo, kdy vám už nemusí něco úplně vyhovovat v té práci nebo po finanční situaci. A tady je potřeba teda od toho odejít nebo to změnit, udělat ten krok jinam. Takže to vás upozorňuje tato karta, oblast práce. Pojďme se podívat na oblast zdraví. Tady si dejte pozor na oblast očí, na oči. Pokud špatně, hůř vidíte, je vhodné si dojít k očnímu nebo řešit vlastně tu oblast očí, nebo si říct, co nechcete vidět, jestli vidím dobře ty věci, které se kolem mě dějí, jestli mám u sebe vhodné lidi. Zkrátka se zaměřujte na tu oblast očí, ale vnímám tady i na oblast třetího oka, ten váš šestý smysl, tu intuici, to vedení, jestli jdu správným směrem, zaměřit se i na tohleto. A jak jsem říkala, ta vaše duše, která někoho z vás vede k tomu těhotenství, tak to tady máte také v tom z té zdravotní oblasti. Někomu pro vás ze zemských znamení můžete dojít k očekávání, jo? Být těhotná, a pokud se o to budete snažit, tak vám to vyjde. Oblast lásky pro vás. Máte se kolem sebe obklopovat přáteli, kteří vlastně jsou vám vašimi pomocníky.
Jo, takže tady máte nějaká krásná přátelství kolem sebe, přátelé, kteří vám jsou ochotni pomoci, když vy potřebujete nebo když oni potřebují, takže tady máte navázána nějaká přátelství nebo můžete, pro někoho z vás můžete navázat i nová přátelství a tito přátelé budou i vašimi pomocníky, jo, rádci. Je zde nabízená pomoc. I ten sedmičkový rok je vlastně o pomoci druhým. Jo? Takže tady bude ta karta krásně hezky ladí s tím příštím rokem, kdy si máme navzájem pomáhat. Tak v lásce vlastně tady vás to vybízí k tomu v příštím roce, že někteří z vás, kteří vlastně čekají na toho pravého, na tu pravou, tak je vhodné a stojí za to si počkat, jo, na toho vlastně v uvozovkách pravého, pravou. Takže ve vašem milostném životě pracuje Boží načasování, takže všechno přijde v pravý čas a je zde i nějaká návštěva, takže vnímám to, že v příštím roce neřeknu vám kdy nebo kdo to bude, ale je tady nějaká návštěva, takže vnímám to jako i příchod někoho nového do vašeho života, který vlastně, se kterým můžete vlastně navázat nějaký ten partnerský vztah nebo rozvinout tu vlastně ten láskyplný vztah. Jo, takže stojí za to si počkat. No a poslední karta pro vás ze šamanského orákula. Vyšla tady krásná karta Přivolávač deště. Je to pod číslem 42. A já se na to podívám, co znamená pro vás tato karta. Já vám to přečtu, protože to tady bude určitě lepší. Tak, dříve než lidé zkultivovali zrno, sbírali divokou úrodu přírody. Sběračka nachází hojnost semínek, oříšků, bobulí a divokých zelených bylin tam, kde obyčejný člověk vidí jen holou půdu. Sběračka je chlebodárkyní, hledačkou a zahradnicí, sbírá kořeny a zeleninu na dlouhou zimu, kde je málo divoké zvěře. Nehromadí, důvěřuje hojnosti okolo sebe. Tak co vám to teda chce říct ta karta? Máte se podívat na zdroje, které máte už teď na dosah ruky nebo které budete mít. Příští rok je tedy doba pro vás, doba hojnosti. Vše kolem tebe je zralé a připravené ke sklizni. Zažeň vzpomínky na nedostatek, které omezovaly tvůj výběr a zastínily tvůj osud. Nachystej si jídlo na zimu a začni ovocem, které visí nízko všude kolem tebe. Takže nemáte hledat příliš daleko v poli to, co už ti duch poskytnul. Plať předem, buď vděčný dříve, než cokoliv přijmeš. Pokud je tvá mysl nastavena na nedostatek, otevři své srdce a pohlédni za současné okolnosti. Najdeš hojnost, která se ti nabízí. Uč se sdílet, ne hromadit. Tak to byla kartička ze šamanského orákula na závěr. Já vám přeji, milá zemská znamení, úspěšný, láskyplný rok 2023. Ať ho prožijete podle sebe, tak jak vy sami chcete, jak se ho uděláte. A přeji vám, ať je pro vás úspěšný, šťastný a láskyplný. Mějte se co nejkrásněji. Mám vás ráda, Lucie Lila. Tak já už vítám všechny vzdušná znamení, blížence, váhy a vodnáře. Moc vás zdravím. A pojďme se podívat, jaké ústřední téma pro vás bude nejdůležitější v tom roce 2023. Takže naladění nebo téma. Tak už
mi to tady vypadlo pro vás. Já si to nejdříve vyložím, pak vám k tomu budu říkat. Tak pojďme se podívat na naladění vaší duše, kam vás povede, kam vás bude směrovat vaše duše. Takže vzdušná znamení pro rok 2023. Kam vás povede vaše duše, kam vás bude směrovat. Tak, pojďme se podívat na oblast práce. Kariéry, financí, jaký bude ten příští rok pro vás? V oblasti práce, kariéry. Tak pojďme se podívat na oblast zdraví. Takže oblast zdraví, rok 2023, vzdušná znamení. Se podíváme na oblast lásky, vztahů. Oblast lásky, vztahů pro vzdušná znamení, rok 2023. Budete mít takový rychlý rok, budete mít takový zrychlené energie, co se týká vztahů a lásky. Tady je nějak něco rychlého, vnímám, když mi to takhle vypadlo. Tak a dvě kartičky, dobře. Tak a poslední takovou bonusovou kartu, kterou si pro vás vytáhnu, bude ze šamanského orákula. Takže co vám vlastně chtějí tyto šamanské karty sdělit pro ten rok 2023? Jakou zprávu mají pro vás? Tak, padly mi dvě kartičky, dobře. Tam to tak. Tak a pojď už půjdeme se podívat na ty jednotlivé oblasti. Takže ústřední karta, to téma, které prostě vás bude provázet v příštím roce, je karta štěstí. Je to nádherná energie, nádherná vibrace, karta štěstí. Takže přijde mi to, že vlastně na cokoliv vy sáhnete v tom příštím roce, ať už třeba tam budou nějaké nedostatky nebo nějaké
horší situace, nějaké události, které vás potrápí, tak se to v to štěstí obrátí, jo, dopadne to dobře, takže se nemusíte obávat toho příštího roku. Nastanou tady nějaké vlastně i osudové situace, události, a které budou pro vás důležitá. Takže vnímejte vlastně, kdo, co vám přichází do toho života, protože pro vás bude hodně důležitý ten příští rok. Jsou zde nějaké jako pravdy, které se ukáží a objeví a dostanou se na povrch. A hodně budete vnímat i tu svoji intuici, to svoje srdce, které vlastně bude vaším správným ukazatelem pro určité vlastně události. Vy budete zkrátka vědět, co je pro vás to správné. Jo, a vlastně tím budete mít jakýsi vnitřní klid, protože vy dojdete k tomu vlastně naladění se sami na sebe, na to vaše vnitřní vedení. Vy přesně budete vědět, co je správné pro vás. Máte se vlastně, tato karta vás nabízí i k tomu, že se nemáte vzdávat něčeho, jo? Že i když se to bude třeba zdát, že je to těžké, nebo že to nejde tak, jak byste si přáli, tak se nemáte vzdávat a máte vlastně si dodat kuráž a odvahu a sílu a vlastně jít dál za tím, co vy si přejete, za tím vaším štěstím, toho, čeho chcete dosáhnout. Sedmičkový rok je i o tom, o stanovení si svých cílů, svých přání, záměrů a vlastně za tím si jít. Nevím, jestli toho dosáhneme třeba v příštím roce, jo, těch cílů, ale každopádně jít si za tím cílem, ať už je ta cesta k tomu cíli jakákoliv, tak vás to vybízí k tomu, že se nemáte vzdávat, jo, že si máte za tím jít. Máte tady i formu ochrany, jo, ochrany z hůry, je to vlastně pod fialovou energií, která to je vlastně ta ochrana z hůry, která vlastně nad vámi bude bdít, která může vést vaše kroky, směrovat tu vaší cestu, abyste se drželi tím správným, v tom správném kurzu, v tom správném směru. A bude bdít i nad vašimi činy, takže nemusíte se bát. Může vás čekat i nějaká nová životní etapa. Tak, kam vás povede vaše duše? Takže tady se objeví nějaké zázračné řešení. Možná něco, co jste už řešili v tomto roce, kdy jste nemohli na to najít řešení, nebo nějaká situace, kterou můžete řešit v příštím roce, událost, kde se nebudete vědět rady, co s tím, tak věřte, že i pod tou ochrannou kartou štěstí, kterou tu máte, tak to řešení najdete. Jo, můžou vás čekat nějaký ty náhody, nenáhody. Máte tady i, můžou se ve vašem životě objevit určité zázraky, jo, nějaká pomoc, nějaké nečekané řešení, kdybyste to třeba už právě nečekali, tak se to řešení může objevit. Takže nezoufejte, máte tady požehnanou kartu štěstí, pomoc z hůry, ochranu, a ať už se budete nacházet v jakékoliv životní situaci, tak věřte, že vám svítí ta hvězda, ta pomoc je u vás nad hlavou a ta pomoc je u vás, je kolem vás, a věřte, že vždy najdete nějaké to vhodné řešení nebo pomoc pro vaši současnou situaci. Nádherná karta 33. Krásný. Tak, pojďme se podívat na oblast práce, financí, pro vás, milá vzdušná v znamení. Máte tady krásnou, úspěšnou kartu nových zisků.
Jo, máte tady v té pracovní oblasti nějakou jistotu, protože sedmičkový rok je to vlastně taková jakoby čas sklízení, jo, takže pro vás mi to tady jde krásně, kdy vy v tomhle roce můžete sklízet, vidíte tady tu ruku, jak si bere ty hrozny, chce vlastně utrhnout, sebrat, je to ta hojnost. Ten zisk, který vlastně jste k tomuto úspěchu sami došli. Jo, takže čeká vás opravdu úspěšný rok 2023 v oblasti práce, kariéry, nějakých nových plánů, ale přijde mi to už jako, že jste něco započali v tom minulém roce nebo těch předchozích letech a tady budete opravdu sklízet. Je to karta hojnosti, jistot, zisku. Prostě zkrátka triumf ve všem. Je to nádherný pro vás, teda vidím, že vás čeká velice úspěšný rok 2023. Chce se mi říct opravdu ve všech oblastech, ještě jsme se teda nepodívali na to další, ale už teď vnímám, jak opravdu se nalaďujete do té hojnosti, do toho úspěchu, do těch jistot, do té nádhery, jako jdeme to, jsou tady nádherný prostě energie, úplně úžasný a radostný. Jo, takže máte tady opravdu, budete sklízet to štěstí. Jo, tady i v té oblasti práce, kariéry i financí. Můžete tady očekávat opravdu i zvýšení, povýšení. Kdo by měnil práci, tak to bude pro ně úspěšný. Cokoliv mně přijde, kam by vlastně se do čeho se pustíte, do čeho dáte tu energii v oblasti té práce, tak to se vám vlastně povede, bude se vám dařit. Tak, pojďme se podívat na, co si dát pozor v oblasti zdraví. Takže máte tady kartu, která vás vybízí k tomu, že máte více odpočívat a zvolnit tempo. Jo, můžete mít oslabenou imunitu v tom příštím roce. Takže si dejte posilte něčím vaší imunitu, vhodnými vitamíny nebo cvičením, pohybem na čerstvém vzduchu. Zkrátka věnujte tomu zvýšenou pozornost a hlavně nezapomínejte na odpočinek a zvolnění tempa. Protože pro mnohé z vás byl tento rok 2022, je vlastně možná předchozí roky, možná hodně stresující, kdy jste měli plno povinností, tak tady v tomhle roce 2023 máte zvolnit to tempo, už to tolik jako nehnat a vy vzdušná znamení si dejte pozor i na ten myšlenkový klid, jo, zvlášť pro vás, protože vy hodně přemýšlíte, myslíte u toho, co děláte, u všeho, co děláte, tak hodně přemýšlíte o všem, takže sklidněte trošku i tu mysl a trošku ji uvolněte, odlehčete. Tak, tady oblast lásky. Takže hodně pozornosti budete věnovat vašim dětem nebo se zaměřovat na děti. Také vlastně se budete obklopovat energií dětí, vnuků, jo, bude to pro vás velká jako radost sdílet zážitky a nějaký vlastně prožitky s dětmi, jo, hodně vlastně vás budou v tomto roce provázet dětské energie, děti. Taky vnímám zaměřit se i v oblasti lásky, sebelásky na vaše vnitřní dítě, aby došlo k tomu uzdravení, pochopení, přijetí. Takže dětská energie, ale děti značí i nové počátky. Takže můžete v té lásce zažít i nějaký nový počátek lásky, vztahu. A hodně té dětské energie tady bude kolem vás.
Někteří můžou i být v očekávání dětí. A vyšlo mi teda tady i z těch karet dalších nějaký pro někoho z vás, kdo vlastně už i v tomto roce mohl prožívat jakési strádání nebo nebyl v té lásce naplněný, nebyl v té lásce třeba šťastný, něco tam skřípalo, co už vlastně vnímáte, že už nejde nějakým způsobem nahodit, uzdravit, vylepšit. Prostě s tím druhým se už jakoby neshodnete, tak tady pro někoho mám i teda rozchod, ukončení těch vztahů, který vlastně už vám nepřinášely to naplnění, bylo to třeba už těžké v negativní energii, kdy jste se nepochopili nebo jste se trápili v těch vztazích, tak pro někoho z vás tady máte i ukončení těch vztahů. Víte, že energie, které vlastně se už nepřitahují, může to být i z toho energetického pohledu, kdy jeden je už jinde v tom vědomí, třeba na té vědomé úrovni, té vibrační úrovni, někdo může být někde jinde a pokud se ty energie nespojí vibračně, energeticky, tak hold prostě ty dva jdou od sebe, ať chcete nebo nechcete, jo? Takže buď vyšší nějaký záměr nebo vyšší moc i může přispět k tomuto ukončení a pro některý z vás to může být i štěstí, jo? Je to tak. Tak a pojďme se podívat na závěr, co vám chce sdělit karty, co vám chtějí sdělit karty ze šamanského orákula. Máte tady karta mystický šamán a sovu. Jo, jak víte, že jo, takže sova je symbolem moudrosti. A mystický šaman, šamanská energie, to je taková už mistrovská energie. A podívejte, máte tady 38-39. Já vám to přečtu, co to pro vás znamená, protože to bude lepší. Jinak teda mi to přijde opravdu mistrovská energie. Jo. Tak, když se objeví mystický šaman, je to pobídka, abyste zvážili, jaké by to mohlo být žít bez připoutaností. Jste povoláni utvářet a snít svůj život, jednat na základě inspirace a božských impulsů a přitom se neupínat na známý příběh o úspěchu a dosažení cíle. Můžeš nestranně pozorovat příběhy, které vyprávíš sobě a druhým. Co kdyby ses mohl stát mystériem sám pro sebe, kým bys byl, kdybys přestal vyprávět příběhy, které tě až doteď definovaly? Nemusíš žít v příběhu, který má kořeny v minulosti. Co kdyby nebylo třeba sám sebe vysvětlovat druhým a dokonce ani sobě? Ptáš se, jaká cesta vede k mimořádnému životu? Staň se čistým plátnem, dovol podobě svých snů, aby se ukázala, a ona se ukáže. Toto je znamení, že je možné manifestovat život, který přesahuje rámec tvých nejdivočejších představ. Tak nádherný, tato karta vás je upozorňuje, že se máte dát i pozor, co si přejete, protože vy jste schopný si tvořit a manifestovat do života to, co si přejete. Máte takovou opravdu mistrovskou, tvůrcovskou energii. Někteří z vás, co teď posloucháte ze zemského znamení, ze vzdušného znamení, pardon. Takže tady jenom si dávejte taky pozor, na co si zaměřujete, co si chcete manifestovat do toho života. Jinak je to nádherný, tvůrcovská energie, mistrovská. No a sova. Porozhlédni se kolem, vnímej každý detail a najdi skryté poselství, které ti sova přináší. Dávej pozor, ať nezastřelíš posla, buď vděčný příteli, který ti ukazuje to, co jsi doposud nechtěl vidět. Prohlédni si všechny hrany diamantů bez posuzování.
Některé se ti nelíbí? Pamatuj, že často zrcadlí ty části tebe, které nechceš rozpoznat. Neměj strach z pravdy, stane se tvým kompasem. Takže tato sova vás moudře chrání před určitým sebeklamem a trvá na tom, aby vaše emoce byly čisté a průhledné pro všechny. Jo, pramení to také z vaší vnitřní moudrosti. Tak, to byl vzkaz na závěr. Já vám, milá vzdušná znamení, přeji úspěšný, láskyplný, šťastný pro vás rok 2023 a budu se těšit na společná setkávání, ať už budou jakákoliv. Já vám děkuji za všechno, za vaši přízeň a mějte se co nejkrásněji. Vaše Lucie Lila. Tak a já už tady vítám poslední skupinku vodních znamení. Takže vítám všechny raky, štíry a ryby. Tak a pojďme se podívat, jaké ústřední téma bude pro vás, vás doprovázet v tom roce 2023. Tak podíváme se na naladění vaší duše, kam vás povede, kam vás bude směrovat. Takže pro vodní znamení rok 2023, vedení vaší duše. Rok 2023. Pojďme se podívat na oblast práce. Já si to nejdřív takhle vždycky vyložím všechno, pak vám k tomu budu říkat. Takže oblast práce, kariéry, financí, rok 2023. Pro vás, milá vodní znamení. Pojďme se podívat na zdraví, oblast zdraví, na co si dát pozor. Tak, padly mi dvě kartičky, dobře. Oblast lásky, vztahů. Takže láska, vztahy, provodní znamení, rok 2023. Tak a poslední je bonusová karta ze šamanského orákula. Takže co vám karty chtějí sdělit pro ten příští rok, pro rok 2023. Tak nádherně mi to tady vyskočilo. Tak a to vám řeknu na závěr. Tak pojďme se podívat. Ústřední karta pro vás je... Je to vlastně karta takové ohnivé energie, kdy vlastně v tomto roce budete ve své síle a je důležité vědět, kam vlastně, tady máte vlastně muže, je to pod číslem 14, který míří svým lukem a někam vystřeluje svůj šíp. Tak a teď je vlastně na vás,
kam vystřelíte ten váš šíp. Je to jako kdybyste si měli zadat nějaký váš cíl, který teda to koresponduje krásně s vibrací čísla 7 tohoto roku 2023, kdy my si máme stanovit určitý cíl, za kterým si máme jít. Jsou to naše přání, naše vize, naše sny. A teď právě tam máme jako mít namířeno, jo? Máme si ho splnit, takže ale je potřeba vědět, kam ten vlastně šíp namíříte, na co se zaměříte. Tak budete v tomto roce obohaceni o silnou intuici, i vlastně nějaké, budete mít nějaké nové nápady, myšlenky, až i jako vizionářský vhledy. Budete se vlastně vyznačovat takovou lidskostí a silnými ochranitelskými sklony. Máte tendenci, zas na druhou stranu pozor, mít všechno pod kontrolou, což je v některých vlastně případech jako i dobrý, protože vám to může dávat jakoby takový přehled nebo stabilitu. V tomto roce budete mít vyzařovat silné charisma, budete vlastně, jak jsem říkala, být ve své síle, jo, vy tu svou sílu uchopíte a budete vlastně podporováni tou vaší vnitřní sílou, která vlastně bude jakoby ve vás vyvolávat i takovou přirozenou autoritu pro druhé. A vlastně ovládnete ten váš život i určitou vášní, tvořivostí. Od svého okolí budete i očekávat určité pochopení a oddanost. Tak, protože vy už tady stojíte, budete stát ve své síle, ve své vášnivosti, ve své energii. A budete i očekávat od druhých, že vás vlastně pochopí a že vám budou oddaní. Takže to můžete očekávat v tom příštím roce. Tak kam vás vede vaše duše? Duše vlastně vám říká, že tady máte nějaký nový směr, kam vlastně vás nasměruje. Jo, takže vy se něčemu novému otevřete, nějakému vašemu novému nastavení, novému směru. Budete tady trošku jakoby váhat, jestli do toho máte jít, budete se rozhodovat, jestli do toho něčeho nového máte vstoupit. Ale i když třeba vám může být už 50, 60 a třeba si nejste jistí, jestli to je pro vás, tak nikdy, pamatujte si, že nikdy není pozdě, jo, něco začít. Jsou to i nové nějaké začátky, nějaký třeba i obnovení, protože nikdy není pozdě začít znovu. Jo, takže buď to jsou to nové směry, nové obzory, otevřou se vám nové dveře, můžete začít s nějakým novým koníčkem, a nebo můžete něco obnovit. Třeba co už jste dlouho nedělali, tak se můžete k tomu vrátit, protože nikdy není pozdě začít znovu. K tomu vás vede vaše duše. Tak, pak tady máte oblast práce, kariéry. Tak, máte tady zase nádhernou ohnivou energii, která vlastně vnáší tu energii, tu vaši sílu, tu vaši tvořivost do vlastně každé pracovní oblasti, do té vaší pracovní oblasti, kterou budete dělat. Máte tady hodně zapálení pro něco, pro nějakou práci, jo, až jakoby vášeň, někdo z vás hodně jakoby bude vkládat v tom příštím roce plno energie do té vaší práce, nebo můžou to být i nové nějaké plány, nějaké nové
nabídky pracovní nebo něco nového budete tady tvořit, něčemu se věnovat. Může to být úplně právě, jak vás vede ta duše k tomu novému směru, tak i v té pracovní oblasti tady vnímám mnoho nových příležitostí, nových možností, k čemu se můžete v tom příštím roce věnovat. Máte to i pod jakousi ochranou vyššího vedení, že vás ta duše k tomu právě bude vést, i skrze to vyšší vedení, že vás nasměruje na určitý nový směr, novou zálibu, novou práci. A kdo vlastně se věnuje práci, kterou má rád, tak ještě naopak mi přijde, že v tom ještě se víc jakoby zapálí a přinese tu energii do té práce, a kde budete vlastně úspěšní v té práci. Jo? Takže ta práce v tom příštím roce, kterou vlastně vy budete dělat, tak vám přinese i má to budoucnost, má to určitý vývoj, progres. Jo? Takže je tady i jakoby příznivá situace pro podnikatele, pro podnikání, pro tu novou práci, pro nové začátky, nové směry. Nádherný, tady máte prostě nové příležitosti. Ve stávajících pracích zvýšená energie pro tu práci, to zapálení, a jinak pro hodně z vás vodní znamení tady máte nové příležitosti. Krása. Tak, pojďme se podívat na oblast zdraví, takže tady si dejte pozor na někteří z vás na klouby, kolena, a oblast břicha, žlučník a játra. Jo? Takže doporučuji i nějaký detox, zlehčení stravy, odlehčení stravy a na ty klouby kolena. Dejte si pozor. Tak, tady potom v oblasti lásky a vztahů vyšla vám karta štěstí, takže tady pro některý z vás, protože je to trošku protichůdná energie mi tady vyšla. Na jedné straně tady máte nějaký podvod, spíš si dejte pozor na určitá pokušení. Jo? Takže na někoho, aby vás někdo tady nepodved nebo nezranil v tom příštím roce, dejte si pozor, koho si pustíte v tom partnerském vztahu do života. Dejte si pozor na nějaké osoby, které vám vlastně přijdou do toho života nebo které už můžete mít kolem sebe a nemusí být k vám úplně upřímní. Jo? Můžou mít nasazenou nějakou masku, kdy to třeba nemusí jakoby, ani myslet nějak špatně, ale můžou vás tím zklamat třeba, jo? Že vám budou jakoby říkat něco, což nemusí být úplně pravda, ale nemusí to dělat ze zlého úmyslu, jo? Ale dejte si každopádně pozor, ne, tedy všichni lidé jsou upřímní a někdo tady ve vašem milostném životě může mít nějakou, může tady být nějaký známky falše nebo té masky nasazené, jo? Takže si dejte na to pozor, ale máte tady ochranou kartu štěstí, takže ať už se vyskytne v té vaší blízkosti nějaká takováhle osoba, partner, nějaký milenec, láska nová, nebo ji máte už vlastně v té své blízkosti, tak si dejte pozor, každopádně karta štěstí je tady pomoc z hůry, je to ochrana vaše, je to šťastná hvězda, karta, která říká, že se nemusíte toho bát, že vy jakoby to přijdete na to, že to odhalíte a že to bude pod šťastnou hvězdou potom, jo? Takže buďte trošku opatrní v té lásce, komu dáváte tu svoji lásku, to svoje otevřené srdce. Tak a teď se podíváme na kartu šamanského orákula, je to karta 45 a je to nádherná karta a je to karta jasnovidec. Takže pojďme se podívat, co ta karta vám chce říct, jaké poselství pro vás má.
Takže jasnovědec tě zve k tomu, abys důvěřoval své intuici a následoval ji. Možná se budeš cítit ztracen, když nabědeš dojmu, že tě tvé tušení vede k kruzích nebo bludištěm, ale ve skrytých říších neplatí pravidla pro dvoudimenzionální mapy. Důvěřuj svému břichu. Rozvin způsob, jakým vnímáš okolnosti svého života a soustřed se i na drobné rozdíly a jemné náznaky, které ti běžně unikají, když pozoruješ věci takové, jaké se zdají být. Jasnovědec tě obdaroval svoji magií. Jsi přesně tam, kde máš být. Tvá vize je čistá. Příchod jasnovidce tě vyzývá, abys přestal popírat situaci, ve které se nacházíš, a začal o ní říkat pravdu. Zbožná přání nezpůsobí, že se stane to, po čem toužíš, když odmítáš věci vidět takové, jaké jsou. Pravda může bolet, ale osvobodí tě, abys mohl čerpat z hojnosti. A ta čeká na to, až si ji všimneš. Toto je okamžik skutečné síly. Jasnovědec ti nabízí svoji medicínu. Až budeš připraven odevzdat svoji vizi duchu a požádej, aby ti byla vyjevena pravda za jakoukoliv cenu. Jakmile to jednou uděláš, otevřou se ti oči a obdržíš mocný dar. Tak a já myslím, že vlastně i tato karta vám říká, že vy jste schopný nebo budete schopný prohlédnout ty osoby nebo věci v té pravdě tak, jak opravdu jsou. Takže se nebojím ani to, pokud tam budete mít v blízkosti nebo v tom partnerství nějakou osobu, která k vám nebude úplně upřímná, která může mít tu falešnou masku, takže vy jste schopni to odhalit a vlastně přijít na to, aniž by vám to ublížilo. Tak já vám přeju, milá vodní znamení, nádherný, úspěšný, láskyplný rok 2023. Ať ho prožijete ve štěstí, radosti, s lidmi, které máte rádi, a já se budu těšit opět na naše společná setkání, nejlépe i v té osobní komunikaci. Tak, mějte se nádherně, děkuji vám za přízeň a mám vás ráda. Lucie Lila.